Tak, to, co bude následovat, nebude přednáška, to bude taková spíš méláž nápadů některých. Zaručuju vám, že tady bude víc otázek, než odpovědí. Ale napřed tomu samotnému názvu té přednášky, Mos geometricus, Mos je mrav. Je to také způsob. Tedy po způsobu geometru, more geometrico, etika more geometrico demonstrata. Je to to slovo po způsobách, po způsobu, to slovo je velice krásné, protože jsou žáci, kteří jsou způsobilí, ale jsou taky žáci, kteří jsou způsobní. A spousta dalších variant kolem toho je. To je to největší dědictví asi řecké geometrie. A já bych na začátek připomněl takovou historku, kterou vyprávím pořád okolo na všelijakých přednáškách z filozofie vědy nebo v kurzech pro doktorandy. Takže už umím z paměti, už mě to trošku nudí, ale já ještě přece jenom připomenu. Je to rekonstrukce, nic jiného to nemůže být. Takže pochybná. Toho, jak vlastně vypadal ten singulární bod, kterému se říká řecký zázrak. Všichni se shodují na tom, že ten řecký zázrak začal s údivu. S údivu nad nesamozřejmostí toho, co jsme pokládali, nebo co pokládali za samozřejmé. Říká se, že u toho počátku mohlo být také střet s jinými kulturami, s jinými lidmi, kdy Řekové, ještě jedno, je to rekonstrukce singulární, protože se nedá prostě vyložit znovu zázrak, vůbec ne. Že se setkali teda s jinými národy, s jinými lidmi a zjistili, že tito jiní lidé a tito jiní národové pokládají za samozřejmé zcela jiné věci, než pokládají oni. Přičemž z hlediska řeckého bylo zcela jasné, že to, co ti jiní národové pokládají za samozřejmé, jsou nehorázné pitomosti. Položili si ale stejně otázku, kdo má pravdu. To, že si na ně odpověděli, pravdu máme my, s našimi samozřejmostmi by žádný zázrak nebyl. Ten zázrak spočívá v něčem jiném. Oni se rozhodli, že to tu svou pravdu zdůvodní. A tak vzniklo cosi, co dostalo označení episteme a co se pokládá za vlastně do dneška, za pojem toho správného skutečného poznání, episteme jakožto pravdivé, zdůvodněné přesvědčení. Co slovo to problém? Ale důležité je to zdůvodněné. A otázka byla, jakým způsobem se to dá zdůvodnit něco. Jak se vůbec něco dá zdůvodnit? A tam vzniká poprvé něco, co nemá obdobu žádné jiné kultuře, v jakém se smyslu. Vzniká prostě pojem dedukce a zdůvodňování. A to zdůvodnění se rozhodli, že se provede takto. Najdou se nějaké počátky, něco tak samozřejmého, že každý, kdo je jen trochu soudný, to bude muset přijmout. My i oni. Co už může být jednoduššího a samozřejmějšího, než že dva různé body lze spojit přímkou? Co už může být jednoduššího a nepochybnějšího, než že když dvě věci jsou rovny témuž, tak jsou si také rovny? Co už může být jednoduššího a samozřejmějšího, než že když všichni lidé jsou smrtelní a Sokrates je člověk, tak také Sokrates je smrtelný. A z těchto počátků, pokud je najdeme nějaké, z těchto počátků potom neomylnou logikou, kterou vše musí se teprve vytvořit, tedy neomylnými deduktivními řetězci, odvodíme důsledky a každý, kdo je jen trochu soudný a přijme ta pravidla, bude muset přijmout i ty důsledky. Teď ten zázrak spočíval v tom, že se nejen, že se tohle v nějakém smyslu podařilo, ale ten skutečný zázrak spočívá v tom, že Řekové současně s tím si vlastně sami zjišťovali, jestli oni mají pravdu. Totiž jestli to, co z těch prvních počátků odvodí, bude přijatelné, jestli ta pravidla logiky, která budou používat, jestli jsou taková, že se na ně můžeme spolehnout. To je to, kdy můžeme říct, že se zrodilo cosi, co dostalo později potom název kritický racionalismus a co je vlastně tou základní charakteristikou toho jednoho křídla, na kterém spočívá naše civilizace, naše kultura, fides a ratio.
ten kritický racionalismus, k tomu se budeme, bude to jedno z těch témat, které bude jakoby za tím, co budu vykládat, za toho melange, ale to je to, co se u Popra dostane té podoby, že ten kritický realismus je použitý sám na sebe. Kdy se ukázalo, že věci prostě. To je to, kdy se nakonec zjistí, že ve 20. století pozvolna přes Popra, Feiera, Benda a ostatní, že toto původní rozlišení na to episteme, na to poznání, které je pravdivým, zdůvodněným přesvědčením, a na doxa, což je pouhé mínění, že o tom, co je episteme, nakonec vždycky rozhoduje doxa. To je ale výsledek toho kritického racionalismu, který je použitý sám na sebe. O tom nebude už další řeč, ale bude to v tom, pod tím to bude schované. No a teď ten řecký zázrak měl několik složek dalších, které byly velice důležité. Každá z nich musela být jako velikým překvapením. Zaprvé se zjistilo, že těch prvních počátků, které potřebovali, bylo velmi málo. Že jich stačilo prostě pár. A že v nich vlastně bylo skryto, všechny ty důsledky byly skryty. V těch několika axiomech či postulátech, které byly. My nevíme do dneška, samozřejmě, otázka vůbec, jestli geometrie, protože to slovo geometrie přece se u Euklida vůbec nevyskytne. Jestli to, co takto bylo stvořeno, jestli je to vůbec geometrie, to je zeměměřictví. Popr a někteří jiní si myslí, že ne, že to prostě je kosmologie. Že šlo o něco úplně jiného, vyjádření jakési dokonalosti řádu kosmu. Rozhodně nevznikla tato geometrie, nevznikla z praktických potřeb. Ty praktické potřeby se daly vyřešit přibližnými metodami takovou přesností, že to naprosto dostačovalo. Ten zázrak spočíval v něčem jiném. Víte, když tohle se začalo rozvíjet, zase známe jenom ty legendy, které jsou u Prokla a u některých něco uvedeného, ale říká se, že třeba Thales, legendární zakladatel tohohle všeho, dokazoval takovéto věty, že když je kružnice, a ta kružnice je rozdělena průměrem, takže to, co je nahoře, je stejně veliké, jako to, co je dole. A to, kdyby ukázali nějakému praktickému zeměměřiči, tak si poklepe na čelo a půjde od nich pryč, teda, že se ničím takovým nemůže vůbec někdo zabývat. A dokazovat takovéhle věci. Právě začátky Euklidových základů, těch stoicheia, i to, co je tady v tom ukazuje, jak Euklides nemohl ponechat nic nedokázaného, že ty věci, které nám připadají, jsou naprosto samozřejmé. Hned ta druhá úloha je bod a mimo je úsečka, máme nakreslit kružnice s tím poloměrem, tak až ty řekne, že tam zapíchne kružítko a udělá, tak ani tohle to nenechá. A ty další analýzy pak jenom ukazovaly, kde tam ještě jsou místa, kde je zapotřebí buď to z nich udělat axiomy, nebo je nějak napravit. Tak tohle byla první věc, byla, že těch počátků bylo velmi málo. Druhá věc, která musela být velikým překvapením, je, že tímto způsobem se v zápětí dospělo k výsledkům, které se ukázaly být neobyčejně prakticky užitečné. Dokonce tak prakticky užitečné, že se o tom těm zeměměřičům ani nezdálo, že by něco takovéhle mohlo vzniknout. Ale to je pattern, který se opakuje mnohokrát ve vědě. A jsou samozřejmě výklady, takové ty materialistické výklady vědy, ku příkladu ten jeden z těch výkladů toho, proč tam je ta druhá úloha, totiž jak se má nakreslit kružnice, že se zapíchne to kružitka a přenese, tak jeden z nich to svádí na technologii tehdejší, že ta kružitka tehdy neměly ten šroubek, takže když to zapíchli, zvedli, tak se jim to sklaplo. Tak je možné samozřejmě takhle vysvětlovat, ale vždycky je to tak, že ty věci nejprve byly vyvolány něčím zcela jiným a pak se teprve dodatečně ukázalo, že jsou užitečné. Já to formuluju někdy v té podobě, že když je něco opravdu dokonalého a krásného, to by bylo hodně divné, kdyby se nenašel někdo, kdo by se to nepokusil zpeněžit. Kdežto věci, které vznikají rovno jako užitečné a potřebné, tak většinou nakonec smrdí, nejsou ani užitečné, ani krásné. Takže to je další z těch zázraků, které by se ukázalo být takhle prakticky užitečné. No a teď tento systém, tento deduktivní systém Euklidových základů, kosmologie, dejme tomu, se stal vzorem a základem pro všechny teoretické systémy, vědecké systémy až do dneška. Ty vyspělé teoretické systémy vždycky jsou budovány tak, že by měly být vybudovány jakožto systémy deduktivní. A teď připomenu, co je teda ten deduktivní systém. Deduktivní systém sestává, to se samozřejmě vědělo, do té dokonalé podoby se to mohlo dostat až díky tomu, že byla
vytvořena Fregem matematická logika. A žák Gottloba Fregeho, Rudolf Carnap, tohle to zatáhnul do vídeňského kroužku a tam, v takových těch knížkách, jako je Logische Syntax der Sprache, tomu dali naprosto dokonalou podobu. Hned ještě předešlo, že v tomto smyslu Carnap udělal, to bylo vypíkáno, jestli jsem to takhle napsal ve vesmíru, že Carnap tím, jak to dovedl do té naprosté dokonalosti, tak naplnil skutečný jaksi úkol každého filozofa, to znamená spáchal nejnoblesnější intelektuální sebevraždu, protože tím, jak to dovedl do tohohle naprosto dokonalého tvaru, tak ukázal, že to takhle vůbec nejde. Nebo teda ti, co přišli, by ukázal, že to takovýmto způsobem nejde. V tomto smyslu byl teda jako velkým filozofem. Zajímavé je, že při těchto, při tomhle vždycky, při takovémhle krachu, se dozvíme mnohem víc věcí, když se něco otřese, než při jiných. To je celý příběh třeba hledání dokonalého jazyka. To je celý příběh, tak jako vyprávět třeba Umberto, to je přece příběh nesmírný neúspěch. To je jeden krach za druhý. A přitom jsme se dozvěděli věci, které bychom se jiným způsobem si vůbec nemohli dozvědět. Právě z těchto těch jednotlivých malého. Takže, jak vypadá ten deduktivní systém? Deduktivní systém se stává z nějakého jazyka. Jak to víme ze školy. Tam se říká, musíte říkat bod, musíte říkat přímka, osečka, musíte říkat čára, ani linie, ale můžete říkat tečka. A to je v každém z těch oblastí vědeckých. Přitom je to tak, že ten jazyk je jakýmsi způsobem vlastně uzavřený, takže ty základní pojmy, které tam jsou, zůstávají nedefinované. Zůstane nedefinované to, co je bod, zůstane nedefinované to, co je přímka, je to definováno jenom těmi vztahy, které mezi tím platí. Ale to platí pro všechny ostatní obory právě tak. Nemá smysl přitlačit fyzika a ptát se přesně, co to je elektron, přesně, co to je elektromagnetické poli, to jsou prostě splněné příslušné rovnice. Takže je to v sobě uzavřené a ty pojmy zůstávají nedefinované. Ale mimochodem, myslím si, je to samozřejmě velice obtížné něco takovéhle prokazovat, ale jak je pak prokazováno, prostě jiný příběh je to, že Euklidovy základy jsou prostě pozdní dílo, že to je prostě kompilát různých věcí dohromady, taky to je z různých. Teď jsem zrovna měl v ruce nějaký článek, nedávný, ty analýzy, které se dělají, jsou to strašně obsáhlé, to má 60 stránek, kde se mimo jiné ukazuje, že zřejmě všechny ty definice, které tam jsou uvedeny o tom, že ten bod takový, že už to menší být nemůže a přímka, že už to nemůže být rovnější, že jsou prostě obsané z Herona Alexandrijského, že to teda prostě poskládaný dohromady a že někdo mu říká, měl by tam dát nějaké definice, tak to obsal. Že to je takovýmto způsobem slepené dohromady a zřejmě ty pasáže potom, které jsou úměrách, tak to jsou zapletené čísla, která by tam nepatřily. Že zatím bylo něco mnohem krásnějšího a dokonalejšího, ale zachovalo se to prostě v této podobě vlastní učebnice. A asi tady platí to tež, co říkával Thomas Kuhn, když se něco chceme rozvědět o tom, jak to v skutečnosti vědějí lidi, tak ten nejhorší způsob, který můžeme udělat, je vzít si učebnice, jsou prostě učení k jiným účelům. Takže tady tenhle ten jazyk. Pak jsou nějaké, ten jazyk musí být nesmírně vágní, musí být ta pravidla velmi přesná, syntaktické by umožňovala jednoznačný rozklad, rozbor vědny, jak se tomu říká, aby tam nemohlo nic takového proniknout. No a pak je několik věd v tomto jazyce, které se berou za ty základy. Zase zůstalo o těch řeků, že jich nemá být moc. Nejlepší jsou tři termodynamické zákony, tři Keplerovy zákony, prostě pěti, když už by jich nemělo být. Je to velmi zvláštní magie, že to musí být takové jako z několika málo. Nejlepší bylo vůbec, kdyby byl jenom jeden. A z nich by se pak všechno dalo už odvodit. A pak jsou tam pravidla logiky. Pravidla logiky, to je odvozovací pravidla, z pravidla se do té logiky zahrnají matematika, aby tam bylo odvozovat jaksi matematické. A tohle to vytváří systém, který je uzavřený v sobě a který nemá vlastně v této podobě vůbec nic společného s nějakou skutečností. Tam je zapotřebí ještě něco jiného. Tam je zapotřebí ještě jeden krok. Tam musí být něco, jako je překlad. Překlad z přirozeného jazyka do tohoto jazyka ideálního a zpátky. Zase to známe ze školy. Když je úloha, jak má lokomotiva jede, tak se začíná předpokladem, že lokomotiva je hmotný bod.
Tím se dostaneme do jazyka mechaniky, vypočítáme tu úlohu, pak to zase přeložíme zpátky. A pokud to nevyjde, tak málo kdy obviníme fyziku, ale obviníme spíš ten překlad. Řekneme, aha, lokomotiva není nutně od této tuhé těleso nebo něco takového, musíme s tím udělat. Tak to je další věc. Ještě potřebuji jednu věc a pak už začnu vykládat z té geometrie. To je vysvětlení. Co to je vysvětlení? Vysvětlení je, když chceme vysvětlit nějaký jev, tak jak my to děláme? Třeba chceme vysvětlit duch. Jak je možné, že něco vidíme, že vidíme oblouk, ne ty barvy, které jsou zajímavé, že vidíme nějaký a že ho vidíme pod nějakým úhlem 42 nebo kolik stupňů. Takže jdeme, no, to je prostě tím, že platí teď zákon lomu světla, odrazu světla, že jsou to kapičky a tak dále. Čili vysvětlení, proč k něčemu tak je, je vysvětlením, protože říkáme, protože platí, a takhle vlastně jdeme zpátky až zase k nějakým prvním počátkům a z toho to odvodíme, to je to odvození je vysvětlení. Čili musí tam být, máme-li nějaký vysvětlit, musíme ho nejprve dostat z přirozeného jazyka, z popisu toho jevu, musíme ho dostat do toho jazyka, do deduktivního systému a v něm to odvodíme. Každé vysvětlení je vždycky tedy vysvětlením nějaké teorie. Z toho například vyplývá to, že ptát se, jak je možné, že teorie fungují, jak to, že se dají použít na svět, nedává rozhodně smysl, protože to vysvětlení musí být opět nějaké teorie. Tam už může být následovat jenom nějaké vyprávění. Tam už nemůžeme nic takového nemít. A predikce, předpověď je něco podobného. Tak a teď. Tohle je ten vzor geometrie. Ještě jakým způsobem, ještě jedna poznámka, abych uzavřel tuto část, jakým způsobem se dospělo k těm prvním počátkům. K těm prvním počátkům se dospělo vlastně jedinou metodou, kterou Řekové měli, a podle mě je to jediná metoda, kterou dneška máme, která má jenom různé varianty. Té metodě se říkalo metoda analýzy a syntézy, zachovala se nám u papa Alexandrijského popsaná, a je to ta metoda, která spočívá v tom, že když máme vyřešit nějakou geometrickou úlohu, tak začínáme slovy, předpokládáme, že to, co hledáme, je známo. Nakreslíme si ten obrázek a rozborem, čili analýzou tohoto obrázku, zjišťujeme, že má-li se tyhle ty všimky protínat, pak tento úhel musí být pravý, a aby tento úhel mohl být pravý, tak musí být něco tečna. A takhle postupujeme zpět, až dojdeme k něčemu, co už známe. A nebo dojdeme k těm prvním počátkům. Tam my můžeme potom, řekněme, tady se zastavíme a tohle prohlásíme za první počátky. Pak to obrátíme, ten celý postup, a ty jednotlivé kroky jdou už od těch prvních počátků a postupně jdou poskytnout konstrukci, tedy i vysvětlení toho, proč se ty přímky nakonec takto protínají. Už u Řeků tehdy došlo k osudovému rozdělení té analýzy a syntézy. Všimněte si, že od těch dob se ve školách učí výhradně syntéza. Neučí se nikdy, jakým způsobem se k věcem přichází. Descartes někde píše, analýzu naši předkové nějakou neblahou svým potomkům zatajili. Mohlo tam být výzvor, nemusí to být jisté, a může tam být spousta jiných věcí. Já se domnívám, že metoda analýzy a syntézy, to je jedna z těch tezí pro filozofii vědy, je jediná metoda, kterou do dneška máme. Že se jenom proměňovala. Neproměňovala se moc v té části syntézy. Ta se změnila logika z Aristotelovy na matematickou logiku, ale v té první části. Je to taky osudové rozdělení na logiku objevu, to je ta analýza, a na logiku zdůvodnění. Takže, jak se změnila ta analýza? Tak u Descartes už to není. Například to rozdělení jeho je intuicio a dedukcio. Dedukcio zůstává jako to odvozování v té syntéze, ale ke prvním počátkům přicházíme intuici. Na 19. století, no tam to je stejné, zase. Předpokládáme, že to, co hledáme, je dáno. A co je nám dáno? Dána je nám příroda. A my jim pozorováním a rozborem tohohle a potom indukci a generalizaci rozpíváme těm prvním počátkům, těm zákonům. Konvencionalismus, to je zase. Jsou to jenom konvence. Čiže jsou to všechno varianty. Tak. A teď té geometrii konečně. Tak jestliže ten mrav geometrický, ten most geometricus, jestli je touto způsobou jedinou, kterou věda má postupovat, jestli to skutečně ten Euklidovy základy, jako deduktivní systém, a to, co z toho vyplynulo, jsou vzorem pro všechny ostatní systémy vědecké, tak bychom měli očekávat, že bude něco rozvinuté, něco takové, jako je epistemologie geometrie.
že bude víc řečeno o tom, jak to vlastně s tou geometrií se má. Zdá se, že nic takového není, nebo že je to roztroušeno do spousty rozličných článků. Tak například začneme tím, o čem ta geometrie vlastně je. Takže řekli jsme, že i u té geometrie my musíme to interpretovat. A interpretujeme to, třeba to interpretujeme tak, že říkáme, že body to jsou takové jako tečky, z přirozeného jazyka překládáme do toho jazyka, toho deduktivního systému. Přímky to jsou takové jako třeba liši sluneční dva prsek nebo něco takového. Jenomže ta geometrie, ale teď naznačuji, že to teď bude platit pro ostatní, obory připouští i jiné interpretace. Tak jedna z takových těch zvláštních a krásných interpretací geometrie je tahleta. Předpokládáme, že máme normální rovinu euklidovskou a v ní máme jeden bod, který se označíme O, a ten bod víme z té roviny. Takže tohle natržte zvlášť, protože teď je tam ten bod, tam začnou přicházet kolem toho další. A řekneme, že takže to je to rovina bez toho jednoho bodu, který jsme vyjmuli. A teď řekneme, že přímka je kružnice, která prochází tady tímhletím bodem. Body jsou zase tečky v té rovině. No, teď dobře, tak teď jsme, ten překlad nás spočívá v tom, že říkáme, že přímka je to, co zpívalo to, čemu kružnice, tady. Přirozeně já si, že tam je to v tom ideální metrožínka. Platí, že každým bodem, kromě toho bodu O, prochází přesně jedna přímka. Pardon, každými dvěma body prochází přesně jedna přímka. No jistě, protože to jsou dány tři body. Tím mohu proložit kružnici. Samozřejmě, že platí axiom o rovnoběžkách, protože tímhle tím bodem mohu vést rovnoběžku, no to je ta kružnice. Vypadá takto. A můžu tam mít trojúhelníky. Je tam všechno, co jen si můžeme přát. Udělám kružnici jednu, udělám kružnici druhou, někde. Tady už jsou nějaké útvary, už tady vidíte nějaké útvary. A tam najednou zjistíte, že tam platí všechny ty věty, že jsme prostě dostali jenom jinou interpretaci. Zase takový jinou interpretací geometrie, říká se tomu model, a v tomto případě je to zvláštní, protože je to model euklidovské geometrie v euklidovské geometrii. Děláme ještě jeden krok. Tohle teď nechme, to je takové, je to jako divné, ne? Že se takového nemůže být. Já se k tomu za chvíli vrátím. Ještě jedno, co se tady stalo. My jsme řekli, že ten jazyk je ideální, že tam mluvíme samozřejmě o přímkách a bodech, ale to je ústupek. Bychom mohli proto zavést nějaká slova naprosto neutrálně, aby to nepřipomínalo nic. Ale ten deduktivní systém je udělaný tak, že ho mohu interpretovat bez zbytku tím způsobem, že budu chápat pod přímkou, budu rozumět na jednu kružnici. Tak, já se pokusím nakreslit takový trošku složitější obrázek, který bude vypadat takhle. Taková šiška, že to musím trošku opravit. Ještě než ten obrázek udělám, je vlastně otázka, jaká je role obrázku v geometrii. Tak, říkala se, že to pomůže nějak naší představivosti nebo něčemu takovému, a že na ně nemůžeme na ty obrázky spolehat, protože se může stát, že nakreslíme nějaký trojúhelník, který náhodou bude rovno rameny a my z toho potom budeme něco vyvozovat. Já si myslím, že otázku, jako rozumnou odpověď dá vlastně až Wittgenstein, který v nějakých diktátech řekl, že obrázky v geometrii nejsou nic jiného než jazyk. Jestliže řeknu, nech tě dám trojúhelník a nakreslím trojúhelník, tak tím rozumím totéž, jako když řeknu, nech tě dám libovolný trojúhelník. Musíme umět ten obrázek číst. Je to jen způsob jazyka, je to znakový jazyk, nic jiného. Mimochodem, ještě než dokreslím ten obrázek, musím se o tom moc nechci dokreslit ten obrázek. Jak se v té interpretaci, jak jsou věci komplikované někdy, tak řekne se, kružnice nakreslím ještě jednou, že jsou dány, učitel řekne, jsou dány dva body, A a B. V jakém smyslu jsou ty body dány?
Zvláštní je, že žáci si to opíší do sešitu a opíší se tam evidentně zcela jiné body, protože sedí vzadu. Dokonce ty body dají potom do tašky a vody jdou s ním. Čili to nemůžou být žádné body, které jsou dány. To, tím říkám jenom to, co to je dnešná. Tuto chvíli říkám pro všechny body, jakékoliv body A a B. Naproti tomu, když skončí vyučování a učitel udělá zase to tež na tabuli a jde za školníkem a řekne mu, jsou tam na tabuli dány dva body, jsou to body, které označí, kde je tabule prasklá a je zapotřebí opravit. V případě, že když školník si to okresí do sešitu a odnese si to domů, tak samozřejmě dostane výpověď, protože tentokrát ty body jsou opravdu dány. Ale otázka je, co máme rozhodnout tím, že jsou ty body dány. To není vůbec otázka, která by byla jednoduchá. Takže to jenom k tomu, jak máme vlastně rozumět těm geometrickým, jak rozumíme, jakým způsobem, který může být zákutí zavádějící. To tež bude platit ještě jedno. Na geometrii, jak už to vzal pro ostatní vědy, teď se díváme, jak by to mohlo vypadat s epistemologií geometrie a pak třeba někdy se jak by to mohlo vypadat s ostatními vědami, tedy obecně filozofie vědy. To je stejná kůžnice, jako si namaloval. Přesně tak, ano. A teď nevíme, co je stejná. Tak, jestli bych tam připustil, že tohle je koule, která je na rovině a která má někde tady nějaký, řekněme, jižní pól a ten má nějaký severní pól. A teď si představte, že v této rovině je přímka a my uděláme to, že z tohohle středu té koule spojíme tu přímku a ten bod rovinou, ta prosekne tady tuhle tu kouli a na té kouli nám ta přímka udělá něco takového jako kružnici. A ta kružnice, nebo si tady někde bod P, takhle se to spojení dohromady, tak to udělám lepší, tady bod P, tady je nějaký bod P z té, tohle přímka, tady bod P z čárky, to si udělá to kružnici. Takže my body téhle ty roviny a přímky promítneme na tu dolní polokouli. A samozřejmě na té dolní polokouli, protože to bude jenom projekce toho, tam jsou všechny, tohle je taková tahle ta kružnice, která tady je, to je teda rovník nebo něco takového, ta odpovídá tomu, jak si tohle je do nekonečna. Čili celá ta rovina se nám promítne do té dolní polokouli a máme tam najednou jinou interpretaci geometrie. Zase řekneme přímka teď, no to je prostě polokružnice tady na té dolní taková, že ty dva její body, které jsou protilehlé body na té kružnici. A můžeme udělat ještě jednu krok. Když tohle to máme, tak to můžeme celé promítnout ze severního pólu, zase tuhle tu kružnici dolů. Teď dostaneme z této kružnice, z této kružnice celé, dostaneme takhle tady velkou kružnici, a v té kružnici budou se objevovat další, něco takového jako tahle ta kružnice přejde do jakési polokružnice tady. Je to tvojí projekce. Řeknu, jak dopadne výsledek. Výsledek dopadne tak, že celá rovina, která dvojí projekci, přes tenhle ten střed a přes tenhle ten, je promítnuta do jakési kružnice, ve které přímky jsou polokružnice, které jsou nad průměrem. A zase platí všechny axiomy, které potřebujeme. Zase dvěma body lze vést jenom jednu přímku. Ke každému bodu je tady rovnoběžka, budou platit všechny druhé. Tenhle ten příklad má ještě jednu vlastnost, totiž jednu výhodu. Ten vracíme se zpátky k tomu, co tam před chvíličkou jsme měli. Totiž představte si, že tahle koule je něco takového jako skleněná koule. Tenhle ten příklad má ukázat to, že my tu geometrii budujeme tak, jak je vybavený náš zrakový aparát. Kdybychom měli prostě jinak udělané oči, nebo měli jinak nasadili jiné brýle, nebo se dívali přes skleněnou kouli na to, tak se nám prostě bude geometrie jevit jiným způsobem.
Takže teď přijde jiná kapitola, do které vůbec se neodvážím zasáhnout, teď v tuto chvíli to nemůžu dělat, což je, jak vypadá vůbec náš vizuální prostor. A jestli má smysl pak z toho vizuálního prostoru, jak vypadá vizuální prostor? Je teda opravdu vědovský. No jsou věci, když se podívám tamhle do rohu, to jsou ty obvyklé argumenty, nebo kdykoliv tak, tam vidím, že se scházejí cipřinky. To, že vidím, že jsou ty uhly pravé, to je prostě proto, že to mám ze školy, tam jsou cipřinky, které v rohu vypadají tak. Jaké pak pravé uhly, jsou prostě jiné uhly, které tam vidím. Čili otázka je, protože jak se to promítá na sitnici, za kout. Helmholtz tím letím přišel. Ve 20. století experimenty s Lamem Runebergovi, které naznačují, že by vizuální prostor mohl být spíš hyperbolický než euklidovský. Jiné experimenty naznačují, že to Riemannovi, že to geometrie jako na kouli. A to jsou nejrozmanitější experimenty, které jsou udělány Helmholtzem, jak takovou třeba síť čtverců, které jsou různě zdeformovány. A když se na ně díváte, z jakou velice zblízka se narovnají. Protože z té větší dálky, jako před tom zaokrouhlení, se nám to prostě poškodí. Čili otázka, jak tohle to vypadá. A v té souvislosti někdo, není to tak zase dávno, zjistil, že Thomas Leach, jeden z těch filozofů britských, kteří navazovali na Huma, kteří se dva politickou filozofii a jiné, má nějaké články, ve kterých zřejmě už je on první, který samozřejmě to nerozvedl, ale kde poprvé zformuloval teda neuklidovskou geometrii, a to jsme teda v 18. století, čili po nějakých 50 let dřív. Právě v souvislosti s tím, jak vypadá vizuální prostor, čili vizuální prostor je samostatná kapitola. Vůbec nevím, jak ani pořádně ty otázky položit, jak vlastně se máme ptát, jak to je. Tak tohle měl být jeden z těch příkladů, které měli naznačit, ještě jednou je to koule. Nic jsem dělal jenom ty projekce, ale kružnice se mění, teda přímky se mění v polokružnice a pak zase další projekce se mění v polokružnice. Já to ještě jednou tady naznačím, jak vypadá ten výsledek. Čili ten výsledek je tak, že celá rovina je, teď řekneme, že to, čemu říkáme euklidovský prostor, je vnitřek téhleté kružnice a že přímky nejsou nic jiného než buďto průměry, které jsou, anebo kružnice nad těmi průměry. Že tady může být jiná kružnice, která bude vypadat takhle, tady průsečit i druhou kružnice. A tohle řekneme, že jsou přímky. Samozřejmě tam bude vypadat i jinak metrika. Jinak budou vzdálenosti, protože tady ty vzdálenosti při kraji musí být obrovské. By to dosáhlo prostě to nekonečná, čili tohle se zásadním způsobem změní. Teď do toho můžu, jak bych vlastně ještě, já asi půl hodiny smluvím, nebo tak nějak. Je tady někdo, kdo to kontroluje? Půl hodiny, takže ještě půl hodiny můžu? Můžu, dobrý, já se pokusím to nějak. Vraťme se ještě na okamžik tomu prvnímu příkladu, který tady měl. On souvisí s ničím, čemu se říká inverzní geometrie, nebo inverze. Inverze je takové zobrazení. Jo, ještě jsem chtěl říct. Ještě jsou například takovéhle modely, mohou být geometrie, že se vezmou zase ty průměry, ale tentokrát se nevezmou polokružnice, ale vezmou se elipsy, které mají tohleto jako hlavní osu. Čili tady je jedna elipsa, bude vypadat takhle, další elipsa bude vypadat, vidím, jestli ty elipsa bude neumím správně nakreslit, což je jiný způsob zformování, možná se bude platit to, že tady prostě bude jiná elipsa. Druhou část už tady mám na jinou část. A zase to splní všechny axiomy. Je jasné, že se jedná o něco takového, jako jsou deformace roviny. Je to zobrazení roviny do sebe, které to nějak zdeformuje. A to zdeformování může být taky způsobem třeba našimi znakovými orgány, orgány. Teď je otázka, nakolik vlastně máme při tom, jak chceme odpovídat, jak to ve skutečnosti je, nakolik my máme spolehat na nějaké naše zrakové nebo jiné smysly, a speciálně na zrak, když si to nemáme, přece jenom nemá být ten hmat třeba, už to je u Aristotela, že to je vlastně jediný smysl, který nás nemůže klamat, protože když je nějaký živočich, který nemá hmat, vůbec žádný hmat, teda tak to není žádný živočich, protože už je nějaký. Tak, ještě se vrátím na okamžik k té inverzní geometrii, která to zobrazení, které tam bylo, připomínám, že ten příklad spočívá v tom, že se za rovinu prohlásí euklidovská rovina, z níž je vyňatý jeden bod,
A kružnice, které procházejí tímto bodem, se prohlásí za přímky. A teď se zjistí, že to splňuje všechny ty axiomy. Všechny axiomy, které potřebujeme do euklidské geometrie, a všechno se dá interpretovat. Přitom se ukáže, že to je svým způsobem zajímavé, protože my tímto způsobem najednou některé konstrukce se stanou komplikované a jiné konstrukce se stanou jednoduché. Či i to samotné vypracování tohohle modelu prostě má jakousi užitečnost, když třeba vzniklo z jiných důvodů. Tak. Takže jedná se o takovéto zobrazení. Je dána kružnice a je dán bod z jí střed, samozřejmě nějaká kružnice omega. A my teď uděláme takové zobrazení, že se vnitřek té kružnice jakoby roztáhne do celého prostoru a celý prostor se zase stáhne do té kružnice samotné. To se tomu říká inverze. Já jsem přitom, když jsem se díval na některé prameny původně, jakhle to vlastně vznikalo, tak ten vtip, který se vypráví matematici, mají vtipy. Ty vtipy jsou takové trošku jako slaboduché a oni se jim hrozně smějou, stejně jako na jako ty vtipy. Každý vědní obor má nějaké vtipy, které se vypráví. V počítačové taky byly vtipy, že na SOV se mu vypráví vtipy pro ostatní lidi. Oni se tomu hrozně smějou, to připadá. Takže ten samý vtip o tom, jak se má použít inverze při lovu lvů, ten už pochází, jak jsem zjistil, z roku 1938, je to typický matematický vtip. Říká se, jak se uloví lev. No, jdu do pouště, že, a opíšu kolem sebe kouli. Já jsem uvnitř a lev je venku. Provedu kulovou inverzi, lev je venku, já jsem venku a mám kouli. Tak, myslím, že jsem demonstroval i tu jakousi. Takže ta inverze skončila v tomhle tom. Bodu, který je tady, k nějakému bodu, se přiřadí nějaký bod P z čátku, který je tady takovým způsobem, aby vzdálenost OP krát OP s čátkem byla rovna nějakému kámotu, byla nějaké konstantě. Tím se ty body, které jsou tady, zobrazí na ty body, které jsou venku a obráceny. A teď, už to nebudu tady předvádět, teď se dá ukázat, že když si tady zvolí nějakou přímku, tak ta přímka se při tomhletom zobrazení, tak jak je tady popsané, zobrazí na kružnici, která prochází tímhletím bodem O, tím středem. Čili je to, co jsem před chvíli říkal, to tohleto zobrazení. Výhodu to má, že kružnice, jako podivu přijde zase na kružnici, já teď musím některé věci zjednoušit, takové ty složitější, ne ty případy singulární dynamika, ale kružnice přichází na kružnici. Zatímco v těch ostatních modelech, co jsme měli, tam už to tak jednoduché nebude z kružnice. Ale tohle je to... Prosím? To je blízá velita kružnice. No. No, to je asi špatně nakreslený. Ale jednu historku řeknu, protože jsou takové historky, které jsou jako dost zvláštní a já jsem si s tím trošku dal tentokrát práci, aby zjistil, že řada věcí, které se uvádly, když se pak jde do těch skutečných pramenů, tak se ukáže, že to tak jaksi úplně jednoduché není. A že jsou tam prostě zásadní chyby, ustvorace, spletu, velice autoři. Matematici mají takový zvláštní poměr dějinám. Jasné, jestli Platon a Leibnizky byl dřív teda. To mají, matematika je nečasová, má žádný čas, takže to je nějaké. Tak 100 let to ještě jako dobrá chyba, když se spletou u někoho ve století. Ale ta inverzní geometrie, která provede tohleto zobrazení, je velice krásná. Byla otázka teda, jestli nemůže být nějaké zařízení, které by nám dělalo, ten inverzní bod našlo, jako kružítko není třeba. A tohleto zařízení, které je velice krásné a jednoduché, a za chvilku ukážu, to trvalo strašně dlouho, než se na něco takovéhle přišlo. Právě protože to je takhle jednoduché. Je to právě hezký příklad toho, některé věci jsou tak jednoduché, že je naučení komplikované není přijít.
Teď, jak vypadá to zařízení? Dá se to udělat z mrku. Tak, tady je pevný bod, to je to O, které jsme měli. Tady je jedna a druhá tyč, nebo něco, které jsou tady připevněny jakoby kloubem. A tady je teď připevněny jiné klouby, které vypadají takhle. Čili je to zařízení, které je složeno z 1, 2, 3, 4, 5, 6 nosníků, řekněme, které jsou tady pospojované klouby. Tenhle bod je pevný. Když pohnu tady tímhletím, tak samozřejmě vynutím pohyb všech těch ostatních bodů. A teď to, co se tady říká, je, že když spojím tady, tohle jsou nějaké, řekněme, A, a tyhle jsou všechny stejně velké, tohle nějaké B. Tak, když tady je bod B, tady se říká, že je bod B s čárkou, který je bodem toho zobrazení. Čili jak já to udělám? No, udělám to tak, že tímhle tím zařízením jsem si něco vezmu a zajedu prostě tak, aby se dostal do toho bodu B. A podívám se, všechno ostatní už je pospojováno dohromady pevně. Podívám se, kde je ten bod B s čárkou a to je to zobrazení. Ten důkaz není nějak obtížný. Tady se stačí představit, že tohle je nějaké U, tohle je nějaké B, řekněme. No a teď se několikrát použije Pythagorova věta a zjistí se, že skutečně U plus B, U plus 2B, U a ještě tady jednou B a 2B, krát tohleto U, že je nějaká konstanta. Tak tohleto zařízení vzniklo ale trošku z jiných důvodů. Teď vypadá to, nedá se to udělat hezké, dá se s tím zacházet, kreslit, ale tady jedna věc, která je zvláštní. A to byl ten důvod, proč to bylo uděláno. A teď uvidíme trošku malinko něco z takových těch opravdových dějin matematiky, ne z těch, které jsou historiografické, které popisují ty dějiny těch ideí. Z toho, co jsme si řekli, je jasné, že pokud tady tenhle ten bod P bude opisovat kružnici, jenom ten bod musí opisovat přímku. Jenomže to byla věc, která byla v té době, jsme v 60. letech minulého století, před minulého století, 1860 se zhruba tak. To je věc, která je obyčejně důležitá. Protože když se ve vatově parostroj musí pohybovat a jíst, tak ten pís se musí pohybovat skutečně po úsekce a všechny ostatní mechanizmy jsou kloubové. Když to nebude přímka, pod čím se bude pohybovat, jak se samozřejmě vykloktá ten válce. Čili byla otázka, jestli něco takového je možné. Tehdejší matematici byli přesvědčeni, že to není možné. Přece je jasné, že budou kloubové mechanismy, tak opisují kružnice samé. Jak by se z pohybu kružnic dala sestrojit přímka? Tím skutečným reprezentantem těchto názorů byl jakýsi Čebyšev, který kvůli tomu vymyslel Čebyševovy polynomy, které spočívají v tom, že jsou složeny z různých kruhových pohybů, sinusů a kosinusů a takových, aby tím aproximoval tu přímku. A on měl nějakého žáka. Mně se konečně podařilo ve velkém Brockhaus Efron slovníku z 19. století ruským, který díky bohu je na, už jsou tyhle ty věci na internetu, z toho 19. století, takže ten obrovský slovník je stejně jako je Larus 19. století na internetu, jsou to dvě CD, dvě DVD, ještě to. Tak, takhle obrovský ty slovníky tehdy byly, prostě 50. svazkově a podobně. Takže ten žák Čebyševův jsem zjistil, že se jmenoval Lipkin, jmenoval se Lipman Izraelievič Lipkin. Byla to podivná postava, která se někde naučila samostatně německy, francouzsky, pak se dostala někde do nějaké berlínské akademie. Tam se mu podařilo nějakým způsobem vystudovat a v roce 1868 vymyslel tady tenhle ten mechanismus a publikoval to v nějakých publikacích akademie. Tenhle problém byl naléhavý. Ta souvislost je tady ještě jedna, která stojí za to, proč vůbec se tímhle tím zabývat. Ale napřed ještě skončím tu historii, která kolem toho nebyla. Ten problém byl naléhavý a Francouzi, jakýsi francouzský generál, který se jmenoval Poselie, taky jsem získal už konečně o něm nějaké informace, tohleto zařízení vynalezl. Jenomže mezi tím se konala nějaká výstava techniky světová, nebo něco takového v roce 1873,
A tam Lipkin z nějakého Merkuru vysvětloval tohleto zařízení. Francouzi se vyděsili. Okamžitě vytáhli toho Poseliera na povrch, které dali mu nějakou hroznou cenu, přišlo o to. To bylo to, co v té době Sylvester, to byl jeden z velkých matematiků, řekl, že toto je to zařízení, kterým se otvírají naprosto nové horizonty, nevídané v matematice. Je to podivná, celá podivná historie. Jenomže ona ještě důležitější, něčím mnohem víc důležitější, než by se na první pohled zdálo. Ta veliká revoluce, které došlo v geometrii, tak revoluce je Descartova. Descartes byl ten, který najednou změnil celou geometrii. Není pravda, že vytvořil nějakou analytickou geometrii, to je úplná blbost, můžou tvrdit lidé, kteří nikdy neměli v ruce geometrii. Descartes je to algebraická geometrie, se všichni všude, já nemám čas vysvětlovat, jak všechny interpretace, které kolem toho jsou prostě nějakým způsobem patné. Ale jedna věc tam byla důležitá. Descartes provedl jinou klasifikaci, kromě jiných věcí, provedl jinou klasifikaci křivek. Řekové měli rozdělené křivky na ty, které se dají nějak sestrojit pravítkem a kružítkem, ty ostatní by pokládali za, když se na to použilo jiné zařízení, zvlášť takové třeba, když se použilo, tak ty pokládali za křivky mechanické, nebo za křivky prostě ne negeometrické, které jsou, a to byly křivky, které potřebovaly při řešení některých úloh, které se nedaly zvládnout pravítkem a kružítkem. A Descartes je první, který upozornil na to, že pravítko a kružítko samozřejmě do geometrie vůbec nepatří, že jsou to mechanické nástroje, a že je zapotřebí provést tu klasifikaci křivek jiným způsobem. A provedl klasifikaci, která vypadá takto. Křivky geometrické jsou ty křivky, které vzniknou tak, že pospojují několik nosníků klouby. A pokud je to pospojováno takovým způsobem, že pohyb jednoho z těch nosníků vynutí pohyb všech ostatních naprosto jednoznačně, tak tuto křivku pokládáme za křivku geometrickou. Pokud ne, pokud ty pohyby jsou nezávislé, tak tuto křivku budeme pokládat za mechanickou. Všechny křivky mohou samozřejmě udělat takovýhle kloubový mechanismem, no prostě tím, že ta křivka, jenom triviálně nějaká křivka, no já prostě udělám to tím, že budu pohybovat nezávisle těmihle dvěma. Ale pokud to je pospojované dohromady, takže jeden vynutí pohyb všech ostatních, tak je to křivka, která je geometrická. Těmto křivkám, které takto vzniknou, se nyní říká algebraické a ostatním se říká transcendentální. Není obtížné dokázat, že každá křivka, která vznikne pohybem takovéhle mechanismu, ještě jednou, je to takový mechanismus kloubový, který může být samozřejmě těch dílů, ne, 1500 třeba. Tak pokud jeden pohyb jednoho toho z těch kloubů vynutí pohyby ostatních kloubů a jeden bod potom opisuje nějakou křivku, tak tato křivka je algebraická. To se dá ukázat. Musím samozřejmě připomenout, co jsou algebraické křivky. Algebraické křivky jsou takové křivky, které se dají vyjádřit rovnici, která je polynomem s koeficientem. Racionální. To znamená, jsou křivky, které se dají jako jakýmsi způsobem spočívat. V tom taky spočívá celý objev toho Descartes. Odmítnul ten postup řecký, že postupovat z úsečky na škverec a na krychly a postupovat dál. Ze všeho udělal úsečky a začal s těmito úsečkami počítat. Ne s čísly, ne s délkami těch úseček. Nikde u Descartes se nevyskytne, že nějaká úsečka má 13 cm plnost. Jsou dány jenom svou velikosti a ničím jiným. Ale problém byl, jestli každá algebraická křivka se dá vyjádřit takovým zařízením. A to je ten skutečný problém, který byl v 19. století. A ten největší problém byl v tom, že nikdo nevěděl, jestli se takhle dá udělat příklad. Co pak nějaká křivka jiná? Čili tohle byl ten způsob, který to objevil. A pak přijde Kempe a Kempeho věta, která říká, že skutečně Descartes měl pravdu, že všechny algebraické křivky, nebo aspoň část nějaká stačí k tomu, se dají udělat tímhletím zařízením. Takže to jsou věci, které se takhle jako pospojovávají jiným způsobem a jiným způsobem trošku vykládají ty jiné matematiky. Takže to bylo teď k několika příkladům, že systém geometrie a každý rutinní systém může být interpretován různými způsoby. A že je otázka, který z těchto způsobů je pravý. Jak vlastně se na tohleto budeme ptát? Čili teď je otázka, která souvisí s takovými věcmi, jako například, jaký je teda náš prostor.
Jaký je náš prostor? Je to prostor euklidovský, nebo jaký? Víte, že teď to bude záviset samozřejmě na příkladu, který uděláme, protože ta teorie samotná, která je, jestli je to prostor axiomatický, euklidovský prostor, nebo nějaký jiný prostor, hyperbolický či jiný. Takže tahle ta otázka je samozřejmě otázka, která se bude týkat té interpretace. Teď je otázka, jak máme z tohoto interpretace zacházet, jak máme hledat řečení té interpretace, co může být, či které nemusí něco být. Tak jsou takové legendy některé, které byly mnohokrát napadnuty, ale pořád jsou jako předmět na rozličný spor. Tak, existuje takzvaná euklidovská geometrie, to jestli tady někde zaznělo, právě ty příklady na neuklidovskou geometrii, to znamená ty modely neuklidovských geometrií, jsou udělány v euklidovské geometrii, takže když neuklidovská geometrie, tak připomenu. To, co je na tom, na těch euklidových základech a na tom, jak se nám zachovalo jako fascinující, je opravdu ta důslednost, o kterou to bylo celé uděláno. Takže šlo tuhletu věc, která vypadala zvlášť z hlediska země měřiče. Je dána přímka a my přímkuje nám bod. Teď dá se dokázat z jednoduchý axiomu, že existuje rovnoběžka. Tam připadá nic divného. Jenomže z těch axiomů, které tam jsou, z těch základních axiomů, které tam jsou, se nedá dokázat, že ta rovnoběžka je jenom jedna. A oni na to přišli, že to dokázat nemůžu, že to nemůžu dokázat, že existuje tam jedna. Proto je tam přidaný pátý postulát, který říká, že to je rovnoběžka jenom jedna. A teď následuje něco, co odporuje zdravému rozumu, že se teď po 2000 let matematici v různých obdobích, různou intenzitou zabývají tím, aby se to dalo dokázat konečně, že teda existuje jenom jedna rovnoběžka. Až přijde se k tomu, že se to může udělat taky tak, že zkusíme, že bylo víc a podíváme se, jestli dostaneme do nějaké spolu. Oba český nebo já. Zjistí, že ne. Jenomže to není důkaz, že nemůžeme někdy k tomu spolu dojít. Či potřebuje se dokázat, že něco takové je myslitelné. A k tomu přijdou právě model. Tak, jak jsme tady viděli. Teď bude něco jiného. Nebude model euklidovské geometrie v euklidovské, ale model neuklidovské v euklidovské. Takže rovina je kružnice. Body jsou body té kružnice, je to kruh, pardon, kruh, to je vnitřek toho kruhu, a přímky jsou prostě přímky. Takže tady je přímka, tady je bod mimo tu přímku, a tady má jednu rovnoběžku, a druhou rovnoběžku, a třetí rovnoběžku, a čtvrtou, že se neprotínají. A teď se dá předvést, že to zase splňuje všechny, jak se rovnoběžku. Tím se dokáže, že teď, v tuto chvíli, protože jsme udělali model neuklidovské geometrie, v tom případě hyperbolické, jsme udělali model neuklidovské geometrie. Euklidovské tím jsme dokázali konzistenci hyperbolické geometrie. Že tam nemůže dojít k rozporu. Za předpokladu ovšem, že euklidovská geometrie je konzistentní. A to je to, co se nedá dokázat. Nemůžeme dokázat konzistenci euklidovské geometrie. Můžeme naopak dokázat, když budeme předpokládat neuklidovskou geometrii hyperbolickou, tak udělat model euklidovské geometrie, hyperbolické geometrie a předvést, že když je hyperbolická geometrie konzistentní, tak je geometrie tak je euklidovská geometrie konzistentní. Tak, teď je otázka teda, jak vlastně se vypořádat s tou otázkou, jak to je s tím naším prostorem. Teď jdeme vizuálně, teď se podívejme na to slovo prostor se používá samozřejmě mnoha významů. To je to teda čistě matematický prostor, to vás tak nezajímá, to je prostě postulovaná přitazná nějaká množina bodů. Nebo nějaký ten vizuální prostor, nebo prostor možné zkušenosti, u Kanta nebo co. Teď se na ten fyzikální prostor. Tak. Ty otázky jsou už samozřejmě od 19. století v podstatě otázky, které souvisely s objevem neuklidovské geometrie, protože pak se zdálo, že přesná pozice Kantova, který pokládá euklidovskou geometrii za a pravý geometrie za syntetické a priori. To znamená, že jsou, jak se zavřenýma očima nemůžeme odpovědět, je otevřená a podíváme se s tím, že to tak v skutečnosti je. Že ty geometrie rozšiřuje naše poznání na rozdíl
analytický, když připustíme to rozdělení analytické, syntetické, které také celé pochybné. No a v tuhle chvíli se ukáže, že ne. To je ten moment, kdy vlastně se najednou ukáže, že může být několik popisů, dokonalých popisů reality. To je první moment, kdy je něco takové jako pluralita popisů různých zvěda různými systémy. A od toho okamžiku je otázka, teda, jaký ten prostor je. Takže jedna odpověď Helmholtzova je, že euklidovský prostor je takový, ve kterém je možný neomezený pohyb tvojich těles. Jenomže, ať chceme udělat, vezmete jenom měření, chcete udělat nějaká měření. Měření spočívá v tom, že kdy jsou dvě úsečky stejně dlouhé. Dvě úsečky jsou stejně dlouhé, stejně veliké, dvě úsečky, když tuhle úsečku přenesu sem a dám, tak ty úsečky se kryjí. Na tom je založeno veškeré měření. Kdy jsou dva úhly stejné, když je mohu posunout tak, aby se kryly. Jenomže v tom je schována taková věc. Jsou například ty úsečky opravdu stejně dlouhé, když jsou od sebe vzdáleny. Další věc je, každé měření předpokládá, že máme nějakou měřící tyč. A u té měřící tyče musíme předpokládat, že ta měřící tyč opravdu, když se přenese někam jinam. Přeneš každá měřící tyč, když ji přenesu na rovní, tak se mě nepochybně o něco natáhne. Že já musím předpokládat, že ne, že teda musím vyrovnávat nějaké změny, no ale to je samozřejmě strašlivý malér, protože k tomu potřebuji fyziku. A fyzika je založena na geometrii. Já jsem prostě v nešťastném glumínku, ze kterého se nedostaneme ven. Já se obávám, že ani to měření úhlu není tak jednoduché, jak si někteří představují. Takže říká se, že Gauss měřil úhly trojúhelníka, tří vrcholů hor, vzdálených od sebe asi 100 km v Harcu, aby zjistil, jestli ten součet úhlu trojúhelníku bude 180 stupňů. V euklidovské geometrii je součet úhlu 180 stupňů, a Legendrova věta říká, že stačí, aby byl jeden jediný trojúhelník, který má 108 součet úhlu 180 stupňů, a pak celá geometrie musí být euklidovská. A říká se, že nenaměřil žádnou okruh. A teď je spor, jestli vůbec něco takového dělá. Zdá se, že řešení je trošku jednodušší, měření prováděl, ale vůbec ne s cílem pověřit, jestli je ta geometrie euklidovská nebo neuklidovská. Že to tam je prostě přidáno, že to tam přidáno dodatečně. Takže, teď je otázka taková, jak to vlastně je? Podívejte, my se chceme přesvědčit o tom, jestli je naše geometrie euklidovská nebo není euklidovská. Takže, jenomže, my tam měření děláme v nějaké omezené části prostoru. Čili my jsme skutečně omezili nějakou družnici. Dobře, ta družnice může být tak veliká, jako je Lobačevský. U Lobačevského zase se prdí, že proměřovat Slunce, Zemi a Sirius nebo něco takové. Ale pořád je to jenom okolí, malinké okolí ve srovnání s prostorem, jsme jenom vevnitř. Pokud jsme vevnitř z tohohle, žádná šance, že bychom mohli rozhodnout axiomorovou výšku. Aspoň v té podobě, jak je to rovnoměřné. Samozřejmě, že v tomto okolí najdu rovnoměřné dvě, protože si mě to neprotne v tomto okolí. Takže to musí být nahrazené skutečně tím trojúhelníkem. Takže my můžeme mít něco takového, že se můžeme ptát, jestli v tomto okolí najdeme trojúhelník, který bude mít úhly přesně 180 stupňů. Jdeme tomu, že se nám něco takovéhohle podaří. Jakým způsobem můžeme soudit, že celý prostor je potom euklidovský? Můžou být prostory, říká se jim lokálně euklidovské. To znamená, to jsou prostory, kde v jakémkoliv, každý bod má okolí kolem sebe, které je přesně euklidovské. Je tedy izometrické s nějakou otevřenou kouli euklidovském prostoru. Otázka zní, my budeme dělat tady měření v tomhletom okolí. A teď zase pořád držte myšlenku, kterou mám, že potřebujeme, potřeba bych, teda jedno, asi si spíš přečíst, že nás nejdu mít dost síla schopnosti a tak si to udělat. Pořádno epistemologii geometrie. Epistemologii geometrie, jak můžu bez motiva začít, jak je to v ostatní věda. Mimochodem, jak je to s časem? Jak je to s časem v těch různých modelech, které jsou? Jak je to s časem a s mechanikou? Rozumíte? Čas je měřený pohyby. Pohyby samozřejmě v těch modelech mohou vypadat jiný.
jiným způsobem může to probíhat jinak. Ty hodiny taky budou vypadat. Budou kruhovat různě vypadat. To je taková malá suvka. Bolzano, je to v tom sborníku, který tady je, tak je z bolzánské konference, který tady Katka redigovala. Tam je jedna příklad článku Bolzánova o přirozměrnosti prostoru pokusu o vzduch. Pokusu o dokázání přirozměrnosti prostoru. A můj jakýsi rozbor k tomu, že to je věc, která je ku podivu nezvládnutelná. Já si nevím, přesně, jakým způsobem se to má zvládat. Odpověď Bolzánova je zvláštní. Bolzán říká, že prostor je přirozuměrný, velice zhruba řečeno, domnívám se, že Bolzán říká, že prostor je přirozuměrný proto, že to brát jako jakousi konvenci, že tím Poincaré, ale prostor je přirozuměrný proto, abychom v něm mohli měřit čas. Měřit čas. Že například jeden bod nám nestačí. Protože tam nebudeme mít vůbec ani začátek, ani spotřebujeme aspoň dva body, abychom, ale ty body musí být dány. Rozumíte, to musí být dáno tak, jako je dán Greenwich. Musí být dán, ty musí být. Ty nemůžou být, v tom je ta obtíž. Tohle nemůžeme potom dostat do toho systému. Ukáže se, že potom potřebujeme tři body k tomu, abychom mohli vůbec mít ideálku, a pak ještě potřebujeme jeden bod nezávislý, či čtyři nezávislé body, abychom měli ještě orientaci toho času. Takže otázka vůbec je, jak to vypadá, jakmile vezmeme tyhle ty modely a pustíme do toho čas a budeme se ptát, teda, pak můžou být samozřejmě výsledky, nevím, to prvosti, ale nebo mohou být zajímavé, že se může ukazovat v některých modelech, když si není možné měřit času. Pokud tam budeme mít, rozumíte, ta mechanika je, když se vrátím k tomu, co jsem říkal o tom, že se dostaneme do bludného kruhu, jak to máme, čím to vlastně máme poměřovat ten prostor, protože okamžitě nám do toho vstoupí fyzika, tak to tak zase schematicky to všechno dá, když si jemnější. Ten základní spot, který se vedl, připomínali jsme si 2005 z té výročí založení na článku Über elektronické dynamiky ve Vinte Körper, Albert Einstein, teorie relativity. Takže tam byla spor o tom, jak to bylo s Poincarém a Einsteinem, že Poincaré spoustu těch věcí předjímal. Ty věci jsou taky zvláštní a je jenom ukázka toho, jak se musí v těch dějinách vědy posouvat opatrně, protože pro mě jako, ale jako metodicky, jak se říká, to připomenu. Říká se, že Einstein nemohl znát Poincarého článek o měření času a nesvědčitého. Protože ten vyšel časopise pro morál, pro fyziku a pochybuje každý to Einstein to bez černo, navíc ještě francouzský, to je podivný. Ale že četl je, už Poincaré věděl, a že četl knížku Vysušavku hypotéze, ale ta vyšla v skutečně v roce 1904, ale neobsahovala článek o měření času. To obsahovala až další knížka Poincarého, která francouzsky vyšla až 1906, pak byla to přeložena. Takže z tohohle vyplývá, že Einstein nemohl Poincarého začátek nikdy číst, nemohl vědět o tom, že to je, protože měl jenom vysvětšenou hypotézu. Až někoho napadlo a vzal do ruky nikoli science hypotéze, nýbrž vysvětšenou hypotéze, to vydání z toho roku 1904, podíval se, co tam je vlastně přiložené a zjistil, že Lindemannovi, kteří to překládali na vlastní pes, tam zařadili rozsáhlé pasáže s Lamezio-Dinam. Takže je zcela jasné, že to četl. Tak jenom, jak se nemůže spolehnout na to, že někdo, že to přiložená knížka, musí se podívat také, co tam ty překladatelé opravdu dali. A co s tím provedl. Takže, Poincaré je zastáncem, aspoň tak se to říká, Poincaré je zastáncem toho, že nepřejde se na neeuklidovské geometrii, i kdyby se měli fyzikální zákony zkomplikovat. Že je jasné, že jsou tady ve hře dvě věci, tedy geometrie plus fyzika. Že se nevzdáme nikdy euklidovské geometrie, protože je jednoduchá, že radši zkomplikujeme ty fyzikální zákony. Einsteinovo řešení bylo opačné, že raději se vzdáme geometrie a zachováme fyzikální zákony, a to tedy jednoduché, aby se nám to čem zkracovali a něco všechno. Takže ta poznámka jedna, která je u Einsteina, je taková poznámka, která je šlechetná, že ho říká, že
Subspecie je ten nápis Poincaré měl pravdu, protože kontrole zkušeností podléhá součet geometrie plus fyzika, nikoliv jednotlivé, protože záleží na tom, co potom s tím uděláme. A vraťme se k tomu případu, jak tam já k tomu případu těch lokálních empirických prostorů. Lokální empirický prostor je takový, že v dosahu těch měření, v tom okolí, kde my jsme, tady v tom okolí, se prostor chová euklidovský. Otázka je, jestli potom můžeme říkat, že ten prostor je nebo není euklidovský, jestli z toho něco můžeme vyvodit. Tak, odpověď je zase přes modely. Co se udělají modely euklidovských, lokální euklidovských prostorů? Já vám uvedu jeden takový příklad, jeden model. Model je geometrie, která je na válci. Je válec nekonečný. Představí nekonečný válec. A řekněme, že tohle je euklidovská rovina, povrch toho válce. Pody na tom válci jsou pody a přímky jsou následující. Tohle jsou přímky, které jdou podél toho válce. Pak jsou to ty přímky, které jdou takhle dokola. Jsou trošku zvláštní tím, že jsou jakoby z našeho hlediska konečné, protože běží furt dokola. A pak jsou to ty, které vypadají takhle. Takhle to běží dokola. Tak. Teď, když to vezmete lokálně, tuhle tu geometrii, ten válec se rozvine do roviny. Tady se to prostě rozřízne, rozvine se do roviny. A když tady si vezmu okolí, tak v tomto okolí ta geometrie lokálně je euklidovská. Jak to vypadá na tom kraji? No, tam to okolí musím samozřejmě udělat, takže to musí mít na obou stranách, musí to doplnit, aby se to jako dá. Tak měla je lokálně euklidovská. Všechno je pořád. Důležité je totiž je, že se nemůžeme soustředit na to, jenom jestli má 180 stupňů nebo něco takového. Kontrole podléhá celý axiomatický systém, tohle to je holismus. Ta geometrie sice splně všechno, co chceme, ale bohužel nesplně jiné axiomy i obrovské geometrie. Například, že dvěma body se položit jenom jednu přímku. No takovými dvěma body, které jsou tady, můžu položit tuhle tu přímku, ale tuhle přímku ještě zpustraší. Či najednou se poruší jiné. To je krásný příklad toho, kdy se říká, že nemůžeme, to je Quine-Diemova teze, se tomu říká, že nemůžeme u žádné teorie označit některý axiom nebo některou větu za vadnou. Je to vždycky výsledek celého systému. To prostě ohrožuje celý systém. Mimochodem, když jsme u toho Diema, Diem je ten, který přijde poprvé s tou tezí, která je taky zvláštní a samozřejmě, ale pak teprve si začnou všímat vůbec historici vědy, že to takhle je. V té samé knižce Datory fyzik, se jmenuje Sastrikir, mimochodem ty důležité kapitoly pomalučku překládáme na semináře a je skládám do jakýchsi čítanek, které se taky přichystají k vydání, ty čítanky už jednu už mám teda, tak ještě ty dvě a ty začneme čtvrtou už. Takže tam je taky taková důležitá pasáž Diem, je Diem jsme na roce 1960. Jen sám je vynikající fyzik a v této se popisuje, je to mistrovské dílo, řekl jako literární. A popisuje Claude Bernard v 19. století zúrazní, jak u empirických věd je důležitá ta experimentální práce, ale ty experimenty, které ti věci provádí, nesmí být v žádném případě znečištěny tou teorií. Protože to by bylo lidsky podezřelé, jestli už tam jsou teorie nějakým způsobem vstoupily. Čili to pravidlo Bernardova zní, než vstoupíte do laboratoře, otřeste se, zbavte se teorie, pak otevřete dveře a pevně můžete dělat jenom experimenty a nesmíte se nějakým způsobem dotknout teorie, protože byste tam mohli dostat věci, které jsou. A teď to myslosti v tom je, jak to popíše, jak to je u fyziologů, jak to dokonale funguje u chemiku, pak najednou přijde fyzik těm dveřím. Otřeste se, otevře dveře, vstoupí do té místnosti a zjistí, že ta místnost je plná přístrojů, které jsou sestrojeny na základě té teorie, kterou mají testovat. Teď si teprve uvědomí takové věci, že první přístroje, které měly verifikovat Newtonovy zákony, udělal až Atwood 100 let po smrti Newtonově a tak dále. To je prostě všechno numerace, protože se tohleto v učenicích Thomas Kuhn uvádí úděsný příklad, že se na amerických univerzitách předvádí platnost Galileiho zákona volného pádu takovým způsobem, že jsou tě zařízení, kde jsou senzory, které snímají pohyb té koule, která padá, zaznamenávají vykreslit tu parabolu, že nikoho nenapadne, že
tady jsou zapojeny nejen teda volný pád, ale všechny teorie vtění kvantové mechaniky, ale většinou jsou zapojeny prostě na ověřování Galileova zákona. Taky bylo, že Galilei nemohl prostě. Že potom dělal nějaký experiment, ale žádný experiment nemá nic takového, ale že neví ani, co má vlastně. To je vždycky, když už to je hotové, tak se tyhle ty věci udají ukrát. Takže tohle je příklad toho, ještě jedno, tohle říká na kvantovou tezu, v jakém se smyslu. Ta geometrie lokální euklidovská, všechno je bezvadný, ale pak se ukáže, že jsou porušeny prostě jiné akce. A teď matematici tohle vezmou do ruky a zjistí, že existuje všeho všude pět různých modelů, kromě roviny, je to ještě válec, pak je to taková torus, jako je pneumatika, ale v rovině, pak je to ještě nějaká jakoby Kleinova láhev v rovině, už teď nebudu všechno tohle vykládat, že prostě existuje jenom pět možností toho, když budeme mít prostor, který je lokálně euklidovský, tak je to jenom jeden z těchto těch pěti typů. Ve třirozměrném prostoru, jestli se nemělím, tak těch typů je 18, což je, patří do topologie, asi to bude kuratorské rány, kde jsou kratice dokázané. Jako tohle totiž vypadlo úplně z vyučování, místo toho se učí jiné věci. Geometrie se taky, teď je snad jasné, proč ta geometrie je nenahraditelná v tom školním vyučování, ale musí se na začátku jim říct, že tu geometrii nikdo z nich nebude potřeba kromě několika, když budu studovat geometrii, nebo něco takového. Žádej, že to je teda základ ten, kterému se říká kritický racionalismus, a že ten kritický racionalismus musí být použit ještě sám na sebe, protože na tu geometrii samotnou. A to je to, co by vytvořilo teprve epistemologii geometrie. To, co jsem tady říkal, pozbírám z nejrozmanitějších zdrojů. Neznám žádné zpracování. Tohle to by bylo, samozřejmě jsou nějaké koncept of space a jiné. Ale ty jsou vždycky trošku jiné, než by byly ty knižky, které bych očekával, tohle to když by řekli totiž něco. Co vlastně, každou otázku, kterou sformulujeme, kde se ukáže, ta otázka je nějakým způsobem pochybná, že předpokládá už, že to begging the question, že už to, co hledáme, vlastně předpokládáme, že všechny otázky. Takže tohle to je, si myslím, že toto by mohlo být to poučení z té geometrie. A druhá věc je, že geometrie je velice krásná. Že stojí prostě se jí zabývat jenom jako místo, které nějakých subloků nebo něčeho. Že prostě jsou věci, které jsou krásné. Já jsem při tom prohledávání našel jednu větu, která je tak krásná, že vám ukáže, že naprosto k ničemu. Nikdo nikdy nebude použít, ničemu se nepoužije, ale je krásná. Tak tím se rozloučím, teď to bude chvála, loup jak geometrii, chvála tomu. Já se neznám, až jsem náhodně, když jsem něco hledal, je to jistě výsledek taky nějaký, je kružnice. A té kružnice je trůhelník. Jakýkoliv je psaný trůhelník. A teď se vezmeme bod na té kružnici a spustíme kolbice na tuto stranu a na tuto stranu. Až tady musíme na tuhle stranu. To je krásné, že vždycky tyhle věci budou ležet na kružnici. Jak je to možné? A je to obsaženo v několika pár axiom. Takže geometrie ještě krásná. Vyní to. Konec. Axiomy, jenom takový, jako že jsou přímky, se spojí s něčím. Moc krát děkujeme za přednášku. Čím víc je to meláž, tím lepší je to vybudovaná a vystavená a přednesená přednáška. Jo, my jsme to vždycky říkali se Zdeňkem, že jo, když se to moc připraví, tak to ne. A pak jsou ještě dva typy, pak jsme říkali, když nám to připadá blbě, tak ostatním se to líbí, když nám to připadá chytré, tak ostatní říkají, že to bylo hodně blbé. Základní předpoklad je, že je to jenom u někoho. Já samozřejmě jsem nechtěl u toho diskuzi, já předpokládám, tak se ptejte, máme chvíli čas. Já mám dotaz, mám jeden dotaz, který je hrozně naléhavý. Já bych z jakýsi důvodu potřeboval to, čemu se říká rebus. Příklad rebusu, si nemůžu vzpomenout na žádný rebus český. Víte, co je rebus? To jsou takové obrázky, třeba obrázkový rebus.
Ne, ne, obrázky jsou a teď se to přečte a dá to dohromady. Já vám vysvětlím, já se přiznám, proč, prostě jde o Quine, tam se potřebuji přeložit, a on tam má příklad rebusu, kde je nakreslený meloun a kolie, to je pes. A když se to přečte anglicky, tak je z toho melancholie, melancholie. Takže bych potřeboval nějaký takovýhle příklad. Moc to potřebuji, že jestli mě můžete s tím lehnit moc, tak se mě hrozně ulevil. Já jsem písmenový, ten nejhezčí vám ukážu, ale ten je k něčemu mě tady. Já myslím, že to je vůbec nejhezčí rebus, jaký asi někam mluvím, se nevypadá takhle. Tady je veliký K a tady je malý A. A čte se to takhle. U K menší je A než K. Čili u kamen je A než K. Tak tenhle ten ne, já bych potřeboval nějaké obrázky, pejska třeba, nebo tak. Neznáte někdo nějaký rebus? Nebo rebusy už skončili rakouským pražském, nebo co to je? Máža? Vymyslit. Potom bych potřeboval vidět, co je to tam, tady býval takový prak, to byl jako kříž, zřejmě nějaký, a teď je tam nějaký jako světec vzadu, který má ozubené kolo, který zde říká, že to je svatá pětiletka. Možná, že to je rébus. Možná, že to je rébus, ale kdybyste někdo říká, že svatá pětiletka je prostě nádherná. To je na Míčovně, Na Míčovně, no. Takže já už jsem si otázky položil, odpověď nemám, teď položte vy otázky, ale zase se nebudu být já odpověď a můžeme udělat přestávku. Přestávka bude. Tak a bude, určitě bude, prosím, dotaz. Dám otázku, kterou ti dávám několik let, jestli bys mohl tady veřejně už konečně říct, kdy vydáš toho nějaká geometrního hlášek. Tak, já jsem, tady mám kupuju odpověď, ale ta odpověď nebude, kdy to vydám. Ta odpověď zní takhle, já jsem, protože už opravdu se ty věci nahromadily, je tam připravený moc věcí, ale z těch věcí, které jsou takové naléhavé, je geometrie Descartova, která by byla tak, že je proti český text a proti tomu je latinské vydání z roku 1683, které je ve sklepě matematicko-fyzikální fakulty. Je to skoutenov překlad, je velice krásný a navíc je to ještě celé věnováno princezně české. Takže to by vypadalo takhle, ale já jsem k tomu chtěl napsat nějaké podrobnější komentáře, například s Kempeho větou a s takovým, to už na to budu trošku rezignovat. Potom je dioptrika, ta je překrásná, ta by byla francouzsko a česky. Francouzsky by bylo, proč taky to musí být takhle proti sobě, protože Descartes měl velmi zvláštní značení a velice krásné. Takové krásné značení, že až tím měli to, že jsme o něj přišli. Mimochodem ta geometrie, aby připomněl, je taková knížka. Francouzi mají za ten vzor, za tu svou posvátnou knihu, mají Discours de la méthode, Descartes, rozpravu o metodě. To se čte na liceích. Mimochodem, to je knížka, která je tak slavná, že ta vyjadřuje přímo toho francouzského ducha. Takže když bylo, když bylo 300. výročí vydání této knihy, to vyšlo anonymně v roce 1637, tedy v roce 1937 se Francie rozhodla, že tohle to musí samozřejmě oslavit známkou. A vydali známku cihlové barvy, obdélníků, na které je Descartes, a za ním je rozevřená kniha, na které napsáno diskus Sylla Metle. Takže to je to teď, že kdyby se tady oslavovala babička, a byla dožena Mícová, měla babička s Y. Takže museli vydat jinou známku, na které bylo napsáno správně Discours de la méthode. Moje otázka zní, která známka je dražší. Která? Ta stažená. Ne, to je právě ta urážka toho francouzského ducha. Samozřejmě dražší je ta známka, která je správná, protože než jim to došlo Francouzů, že to je špatně, tak to vytiskli tolik. Ne! Tak to jenom, abychom věděli, jak to podívá francouzských liceí, jak to sláva, jo? Na krásce si nevím, jak se to jmenuje. Ale máš to předložený všechno. Takže tahle ta rozprava je jenom předmluvou. To přece není žádná rozprava. Jednak je diskurs vůbec něco jiného samozřejmě než rozprava ve francouzštině Descartově. Takže tam jsou pravidla metody, jenom pravidla toho typu, že máme si práci rozdělit na menší části, nemáme nic opomenout.
Tam už nám chybí, že máme, když odcházíme, zhasnout a nemáme plivat na zem. Nenechat vypnutý, zapnutý vařič. Čili tohle to nemůže být. To nemůže být předmětem žádného, to jsou prostě historky nějaké. Zatím následovaly tyhle ty tři eseje. Co udělali první, že přestali s tím vydávat? Že ty ilustrovali a ty předváděli přesně, co ta metoda má být. Takže geometrie, v tomhle tom je nádherná, ta geometrie ještě navíc. Je tou knihou, Francie do dneška nemá komentované vydání geometrie. Jsou jenom tři vydání geometrie, všechna jsou německé, to dostali za nic. Pak je americké, ty komentáře si umí každý matematik udělat sám. A pak ještě ruské, Juškevičova, to je taky portugalské. Prostě je to neuvěřitelné, že tyhle ty základní věci vůbec nejsou. To je jako Británie, Anglie neměla do 60. letech vydaného nic. A nemohl se dostat, kujere se nemohl dostat ani prvnímu vydání principy, protože byly zavřeny v nějakých trezorech miliardářů, kteří to skoupili na nějakých aukcích. Takže a to je takový... A jedny byly v Praze. Ano, to bylo druhé vydání. Ne, první antikvariátem. Takže, ta geometrie, to je ta kniha, ve které na prvních třech stránkách Descartes říká, víte, uděláme to, takže úsečky známe, označíme malými latinskými písmeny z začátku abecedy. A, B, C. A ty, které neznáme, ty označíme ze zadu abecedy. Z, Y, X. Tam se poprvní vyskytne z naše známá, neznámá X, tam se poprvní vyskytne něco takového, jako je A na druhou. Tam se poprvní vyskytne odmocněná A na druhou plus B na druhou. Poprvní se tam vyskytne rovnítko. To je všechno na prvních třech stránkách. Rovnítko tam je, tam tohle. Ale to je jedno. Ale poprvní něco takovéhle je a vyskytnou se tam. Takže, a dioptrika je podobně krásná. Petře, ta odpověď zní takto. A ještě pak je Frege, že? Begriffsschrift, Grundlage der Arithmetik a logické spisy. Já jsem už, protože si se na to správně ptal a už jsem si říkal, už byste se na to ptát neměl, já jsem to celé sakum prásk nabídl Aleši Havlíčkovi pro Oikumene, oni počkali na redakční radu a pan Ervírek, nebo jak se jmenuje, tak mi zavolal, že redakční rada prohlásila, že mě důvěřuje, jak to připraví. Takže já pojedu domů, po skončení tyhle ty přednášky zase kousek dám dohromady. Já bych musel, aby to někdo přečetl, tak aby tam neměl chyby v tom. Takže Oikumene to všechno vydá. Ivan. Já mám Patík. Dotaz, který, máš celou stránku? Vrací, jsem si tady obrát, který se vrací na ten začátek. Ty jsi tam... Já. Jako začnu tím, že jsi tam citoval, nebo sám říkal, že o tom se epistéme rozhodne doxa. Ano. A můj dotaz pokračuje dál, tak možná, že napřed komentuj tadyhle tu větu a potom se zeptám doopravdy. Ano. Je to, asi by nesouhlasí úplně ani popr s tím, co teď řeknu, ale... To je popr citát? Ne, to s prominutím jsem si vymyslel. Jo, ale myslím si, že to vyjadřuje to, čemu se říká postmoderna. Tam jde o to, jestli lze provést něco takového, jako je verifikace těch teorií. To znamená, že my musíme udělat to, že se potřebujeme dozvědět, jestli jsou ty první principy správné. No, popr zdůrazňuje stále, věda postupuje takovým způsobem, že věci známe, vysvětluje pomocí věcí neznámých, tím, že něco postuluje, ale v pořádku, proč ne, ale my budeme říkat, že to tak je, pokud důsledky, které z tohohle vyvodíme, jsou důsledky, které podléhají, jak chtěl vídeňský kroužení, nějaké bezprostřední smyslové verifikaci a můžeme to ověřit. Čili otázka byla, jestli něco takovéhohle je, není. Nemůže být z mnoha důvodů, jednak ta empirická báze je s ní problém, protože vždycky nějakým způsobem zatížená už tou teorií samotnou, nevíme, co máme měřit. A navíc, jak se dostat z toho dolního k těm obecně. Čili nakonec o tom, co se přijme nebo nepřijme, i teze Kuhnovská, v jakém si smyslu. Já pořád si myslím, Zdeňku, že ten Kuhn bedlivě chodil na ty přednášky poprvé v Americe, když tam byl. A jako si zapamatoval z toho lecos a pak, že se samozřejmě neměli rádi. Takže nakonec o tom vítězství nějaké teorie, kromě mnoha jiných věcí, rozhodne teda to mínění těch věců samotných, či ta doxa. Tak můžu pokračovat? Ano. O tomhletom problému toho sjednávání nebo toho vynalézání, objevování těch principů
O tom samozřejmě mluví už Platón a Aristoteles. A speciálně Platón v ústavě má to podobenství o úsečce a má tam to podobenství o jeskyni a krásně tam předvádí, co to je ta dialektika. Že totiž je to právě zhruba řečeno v aplikaci tady na tu problematiku to hledání těch principů. A právě tam mluví o tom, jakože, že to se dělá tak, že se z té jeskyně jako leze po takový jako horolezeckým způsobem, po takových těch kamenných výstupcích, těm se říká hypotézy, že jo, řecky, a že ta dialektika spočívá v tom, že pomocí dialegestai, pomocí rozhovoru těch rozumných lidí, kteří to dělají spolu, samo to asi všechno stačí, tak pomocí tohoto rozhovoru se zkoumá, jestli ty výstupky, ty hypotézy jsou dostatečně pevný, aby stálo za to se na ně postavit a udělat ten další krok. A v tomhle smyslu se tohle výstupky jsou teda ty axiomy, ty, co za to stojí, aby se na to mělo postavit, jo? A tak dále. A tímhle způsobem teda se zjednávají ty principy. A tomu jenom. Pak sloužím toho Platona k tomu, co se dělá v té nižší části úsečky, kde se z těchto principů takhle získaných tou dialektikou dedukují nějaké důsledky. To je ta nižší části té úsečky. Ano, tam je ovšem teda obsaženo ještě pořád to, že některé si je shodu, některé si hypotézy jsou jako pevné, že se na ně můžeme spolehnout. No to máme zjistit tím dialektikou. No to máme zjistit, ale je přesvědčení, jestli by něco takového. To přesvědčení je, že ne, že ta formulace z Logical Scientific Discovery, a myslím, že to je už Logging de Fauchon, poprvé je taková, že naše vědecké teorie jsou jako stavby na kůlech. Jsou bažině, která nemá žádné pevné dno. My je tam prostě zasuneme a když se zdá, že se v tom dá bydlet, tak v tom bydlíme. Jakž takž, aby to drželo. Ale samozřejmě dáváme pozor, že se může leco stát. A protože právě přijde nějaká povodeň, mozka, nebo co je potřeba, kterou je potřeba tomu poprvé jako vyčíst, který napsal tu tlustý knihy o tom, jak ten Platón je hrozný totalitarista. No to jo, ano. Že totiž ten tlust, ten poprsí nevšim, že ten Platón přesně o tomhle tam mluví. Jako, jo, že no ale on, ale tam bude kus jistoty u toho Platona, že některé věci budeme mít jistotu a že jsou teda v té jiné říši. Nic takového tam není. Tam je právě velice pečlivě popsáno, že ta dialektika je právě ten postup, ten proces, kterým ti rozumí, co spolu jako mluví a mají tu frenézis, totiž jako tu zvláštní schopnost si všimnout, když jako něco ve světě nefunguje, nesouhlasí, tak tímhle tím způsobem testují pořád dokola, tam by se říct, ty hypotézy, ty výstupky. Jo? A právě ta iluze nebo to zkreslení těch takzvaných platoniků je v tom, že tvrdí, že ten Platón si o tomhle to myslel, že to je nějaká definitiva, prostě nic takového tam není napsáno. Jo? A teď se tím chci dostat dál k tomu, co mě chybí, když se předvádí, proč ta geometrie je tak strašně jako, teda ta euklidovská geometrie je tak strašně jako důležitá, základní a tak dále, a vzorem toho veškerého racionálního poznání a tak dále. Mě tam chybí, a to souvisí teda i s tím Kantovým problémem těch syntetických zvuků, mě tam chybí to, co myslím, že je jeden z těch postulátů nebo axiomů toho Euklida, o tom, jak ty obrazce jsou stejný, když se na sebe přiložejí, takže se krejou. Ano. A jak se tohleto zjistí? To je ta nejsprávnější otázka celý racionality. Jak se tohleto zjistí? Ano. No, tak jako zdá se, že se to zjistí jedině tak, že zavřu oči a tím duševním zrakem se podívám, jestli se krejou. No. Mimochodem, já se zeptám Petra, protože já jsem si zjistil, když jsem si tohle připravil, že já už jsem opravdu schizofren. Já jsem v takové situaci, že já položím filozofickou otázku, ať se potřebuji zeptat matematika. Matematici mi nic neřeknou, třeba se už já nedomluvím. Čili já jsem vystudoval matematiku, takže já musím jakoby vedle do místnosti a stát se matematikem. Zase na chvíli zodpovědět si tu otázku, zase se vrátit zpátky a říct tomu filozofovi. Takže teď jsou některé otázky, které, když do té vedlejší místnosti jako matematik ne, tak
ten problém byl ten vysekrýč. Problém je v tom, že my to asi neumíme udělat, když budeme mít... My budeme mít obdélník a čtverec, budeme se teda ptát, kde jsou, jak si kdy mají stejně velký počet. A ty se teda udělat, ale nedá se to udělat, takže bych ten obdélník rozsekal a složil z něj ten čtverec. Já nemůžu rozsekat na jedno druhý čas, já to můžu takhle doplnit, tady předvěř, že se tam něco, já tu konstrukci mohu udělat. Teď mi přitom napadlo, ale teď jestli tady ještě nějaký matematik, tak jsou tady matematiky. Je nějaká taková věta, že v kultovské rovině, když si vezmu měřitelné dvě množiny, ty množiny jsou slušné, jsou měřitelné v každém případě a mají stejnou míru, jsou stejně veliké. Mohu tu jednu rozsekat na spočetně mnoho částí, tak aby a složit z ní tu druhou? To ani kružnice z kružnice spočetně. Ani v limitě by bylo spočetně mnoho nebo nějaké. Na rozsekání úplně ne. To je ta matematická věc, že my to nemusíme zjistit, že jsou dvě věci stejné tím, že na sebe překryjeme, nebo že je rozsekáme. Počkej, to bychom se dostali teda ale stranou. Já to teda dokončím, jo. Já bych totiž chtěl tvrdit, že ta geometrie euklidovská má tuhle tu výsadní a důležitou funkci právě proto, že tam je sformulovaný tadyhle to, že něco se rovná sobě, nebo je stejný, když se to kreje. Ano. No, a že tohleto krytí my nějakým způsobem, s kterým ten Euclides a vlastně my podvědomě všichni pracujeme, my to vidíme. Jo? My to vidíme, no, z toho kreje. Tam je problém to v tom, vidění, co my vidíme. Za prvé, jak je to s vizuální prostorem a druhá to věc je... To není vizuální prostor, prosím. Otázka zní, jakým způsobem, to je přijde naprosto jiná teorie. A to je Piagetova teorie toho, jak to vypadá u dítěte. Zdá se, že dítě, když se narodí, tak je topologický prostor, nic se tam nekryje, ale on se to musí naučit. On musí prostě v naší kultuře do toho vstoupit. Tam nevíme, dokolik tam je. Nemůžeme si dovolit nějaké dítě nechat, jako v těch egyptských, jakým jazykem promluví, podívat se, jakou geometrii udělá. Že neudělá žádnou. Tohle neumím na tohle odpovědět vůbec, jak tamhle se můžeme zeptat, to je to, že oni nemají jazyk a když budou mít jazyk a budou začnou mluvit, tak už samozřejmě začnou mluvit o příklad. Ano, tohleto. Já vím, co ty rašice. Ano. Rašice vykládá. Už si vystačí, už si bez vady. Já si to pamatuju. No, takhle, všechny ty tři klasické geometrie mají tu vlastnost, že v nich je možný pohyb uvnitř tuhého tělesa, ani by se deformoval. Jak hyperbolická, tak klasická, tak euklidovská. A dokonce to je jako výsledek. Ale je tohle to pohyb? V tom euklidově to přece nemá? A teďka, co se toho netýče, tak v té první knize euklidově jsem zjistil, že pouze na jediném místě on tohle to použije. Na jediném místě musí, kde mám ty trojúhelníky jeden vzít a předložit ho na druhé. Jinak všechno jenom dělá, takže se na to dívá. Podle těch pravidel, když tohle rovný tomu a tohle rovný tomu. Já jsem už dělal tohle přikládání, to je to tež. Myslím, že to zatím vyřešil, já jsem vás dobře, ale já bych se chtěl dostat k tomu výsledku. Ty to neposloucháš, už to dotáváš. Ano, poslouchám. Dokonce už to mám i obrazově tady. Já jste asi podobní, to je díky euklidovské geometrii. Já se chci dostat k zásadnímu závěru, že totiž to všechno, co se tady jako opravdu ta chvála geometrie dělá, tohle, že když se tohle neřekne, tak to vůbec není pochopitelný, proč tam ta chvála jako je. Jo? Že totiž ta racionalita spočívá opravdu v tom, že my máme tady v té geometrii pravzor toho, kde je možný opravdu s naprostou jistotou, a ne jako, že to stojí na nějaký bahně, jo, vidět, že třeba, já nevím, platí Pythagorova věta. To není, že jsme si to nacvičili nebo naučili, jako,
Až na to, co jsem tady... Ne, na to, co jsem tady říkal. Na nic. Jako no, lokální prostě... ano, ale z toho musíš stejně indukci říct, že to tak bude v celém prostoru. Ale prostor tady okolo v Nasázavě nás nezajímá. Nás zajímá ta euklidovská geometrie a jestli platí Pythagorova věta, jsme schopni předvést tak, že to vidíme, ne tadyhle čočkama před dvěma. Pythagorova věta platí samozřejmě jenom v euklidovské geometrii. A tohle to, že mám tady nějaký paradigma, kde něco platí absolutně, jako s velkýma písmenama, absolutně, ano. Aniž by to bylo nějak jako podmíněný a závislý na něčem další. To je prostě ten pravzor, na kterým se snaží přizpůsobit všechny věry. Já to trošku zjednoduším, co věc zjednoduším, že most geometrický. Ten most geometrikus je teda to deduktivně pořádku, ale to, co mluví ve prospěch euklidovské geometrie a co se uvádí, je například tohleto. Euklidovská geometrie je charakterizovaná tím, to je Thales, Wallis nebo Sakary nebo někdo, že existují dva trojúhelníky, různé trojúhelníky, které mají stejné úhly. To by nebylo ještě to, je to pravý. Ale například to, že když mám čtverec, tak ho mohu rozdělit na čtyři čtverce menší a ty čtverce budou podobné tomu, budou zase čtverce podobné tomu čtverci. Tohle mě úplně nejde, pro všechny, když to rozřežu, tak budou mít jiný úhly. A nemůžou být žádné dva trojúhelníky různé, které by byly podobné. Podobnost mi potřebujeme, že jinak bychom neměli mapy, nemohli bychom mít fotky, nemohl bych já vyjádřit vás poznávat. Jsme se vždycky zinformovali nějak. Proti tomu ovšem mluví to, že fyzika ukáže, že z tohleto evropské momenty jako zkoumění fyzikální zákony, jako strašně. To není takové. Já vlastně vůbec nevím, jak se na tohleto máme ptát. Poincaré na to, Poincaré odpovědi jsou prostě známy, že je to tak, protože to pro nás výhodné. Můžeme to dělat i jinak, ale jinak se strašně zkomplikujeme, že? Můžeme říct, že náš prostor je sedmirozměrný, ale budeme mít hrozný problém se vším možným. Není, co jsme si už řekli? Tady prostě není možný jako kontaminovat vzájemně elektrický názor s tím nějakým reálným prostorem a s fyzikou a tak dále. Ta geometrie je čistá a priori ano. A je to nástroj. Je to nástroj racionality, který umožňuje všechno to ostatní, tu fyziku a ta otázka je vůbec, jestli vůbec existuje něco, co můžeme přímo za pravdivé bez nejmenší pochybnosti. A my nemáme žádný jiný ponětí o pravdivosti, než tohleto v té geometrii, kde já umím tohleto vidět. Já bych jinak vůbec po otázku pravdivosti... Já vím, že tohle je moje ruka, tohle mi nikdo nemůže říct, že nevím, že tohle je moje ruka. To ti klidně můžu říct, protože ti uříznu a ty budeš si cít, že jí máš a nemáš. A budu muset je ukázat. Ne, na mě já myslím, že... To je ta odpověď, Wittgensteinova odpověď na to je moc krásná. Taky řekl, vím, že mě bolí zuby, to přece nikdo nemůže spochybnit. Wittgensteinova odpověď, co je tady k vědění. Já myslím, že to rozumění a tento... Vyhodit nás, jo. Tentokrát skutečně... Myslím si, že tady Tyla má pravdu. Ano, já jsem to chtěl říct jenom pro Ovitoriu právě, že se zdá, to nebyla polemika, s tím Tylou to bylo doplnění a zdá se, že chtěl jsem... No, ne, já jsem to tam jako doplnění a mám to světě, tak já jsem to chtěl Ovitoriu říct a ještě Zdeněk závěrečnou otázku a potom nebo. Chyběla mě jedno sdělení. Kde se vůbec objeví to slovo most geometricus, moje geometrikus, je to Descartes? Ne, já jsem to hledal, je to 17. století, je to 17. století, ale Spinoza může být, ale na mě se to tehdy začalo objevovat jako v... Že to se nás... Jak bychom řekli, už to prostě tleska, tak jako používali běžně, že jo? Poklo 17. století, jo? V televizi toho prasatele měli a to. Tak jo, tak já myslím, že kvůli dalšímu programu končíme diskuzi. Děkuji moc všem a za 10 minut se sejdeme k další přednášce. Yes. Tak. Děkuji vám.